kdyby jsem se měla stačí říct, co chceš a co to nechce, že já. No. Jo, otevřu si dveře. Tačko, no, takhle nosí ty krabice, nebo ty vozíčky. No. Tam je papání, tam vezmu papání pacientů, prostírádla. No. A tam je jde další. Tam jede další. Dvojka. Papa. No začíš? Je super. Dobrý. Tak už jdeme, ok, jo? Ne, to je dávno. Ne, už dáme ty čudlíky. No tak aby si dalo. Je potřeba.